je GTA San Andreas. Ale dneska to bude na nějak... Cumte na to. To jsem já. Dneska to bude na nějakém serveru, takže jakože GTA jako Minecraft multiplayer. Začínáme od znova, jsem na nějakém českém serveru, ale dneska tu nejsem s Chlebem ani se Šimonem. Dneska tu jsem já. Jo, to je super! A dneska budu dělat kraviny. Teď si vezmeme nějaké auto, třeba toto. Ale je to hnusné auto, ale až ho vezmu, ale je hnusné. Ale nedá tam jít, tak vezmu tohle. Ta hra je sice až, já to nemůžu ještě hrát, ale já to už hraju. Ale jakože to nehraju. Drž hubu! Drž hubu, nehoukej! Jinak já jsem profesionální hráč, umím to dobře ovládat, takže si nestěžuji. Počkejte. A co budeme dneska dělat? To nevím. Mám nějaký plán, no teda vlastně nemám. Můžeme udělat zaměstnání, co se jmenuje rozvoz pici, to mě docela baví. Tak tam zajedem a budeme rozvážet pici, vole. Kurva. GTA San Andreas, jupi, jej. Jeden tady nahoru, vole. Čau! Čau, debile, jak se máš? Co tady děláš? Proč tu hraješ? Tě přejedu. Už si chcípu? Čau, čuko. Jedu nasrat. Ne, teď po mně půjde, on je totiž policajt. On se na mě vysral, tak já ho jdu provokovat. Že to taky docela prdel, když co uděláte policajtovi, tak on se nabere a potom po vás jde. Tak pojď si, hajzle. On mě úplně ignoruje, ten debil. Hej, čau, popeláš. Tohle je tvoje budoucí práce, proto to teď děláš GTA, máš po autě, vole. Hoří mi auto do prdele! Proč mi to píšeš neškodně? Proč mi to píšeš neškodně? To je divné, proč furt hořím, vole? Aha, mě to až teď zabilo. Tak jdeme hrát. Já jsem se zase zabil do prdele. Tak. Může... Čau! Čau, ty buzny. Ne, tohle auto se mi nelíbí. To se mi líbí. Pozor, je tady střelec. Pozor na střelce. Nech mě. Chytě. Ten debil a teď po něm budou policajti, bo mě zabil tupka. Já jdu asi rozvážet tu pizzu, ale chci auto, dej mi to! Tupče! Ne, tady je nějaké auto. Hej, to je lepší, tak vezmu to. Ne, radio, ne! Tak půjdeme dělat to suprové nejlepší zaměstnání, ne? Je tady skútr, jdu rozvážet pizzu, je to prdel. Měli byste to zkusit taky. Hej, moje auto, to je debil! On mi to ukradl, ten pizza! Hej! To se nesmí!
vězení, vole. To jsou čupky. Jinak pokud se vám bude toto video líbit, tak mi dejte like. Čau bezďáku, vypadáš jako bezďák. Hulený, vole. Se to vám debil. Haha, mám vězení už jen 5 sekund, haha. Jinak dneska je 8. února. Já chci tohle auto. Já to můžu ovládat. Myslím, že to bude zamknuté. Jdi do prdele, taxíku, nechci se svést. Nech mě žít. To je dobré, rychlé auto, já se asi nezamknu do garáže. Hej, to je dobré auto, ty vole. Já jsem profesionální řidič, ale ne. To neplatí. To auto dělá smyky. Vešuje. To na drifty tohle auto myslím. Jeď do prdele, nech mě! Nemám zájem! Hej, to je rychlý jak hovno! Jdi do prdele! Jdi do prdele! Já ti vezmu to auto! Ne, mi sebere auto ten šuly! On mi sebral auto, to je pizza! Vrať, on mi ukradl auto! To je autista! Čau, čupko. Kam jdeš jako? My space. Don't mess with me. Chypni! On mě zatkl! To je asi nějaký Don't mess policista. with me. You think you're something, huh? Čau, zhulenci. Screw off. Jinak já mám i GTA 5, tak natočím i GTA 5, že můžu. Get out of the way. Čau, šupky. Proč mám tak málo srdíček? Čumte, jaký jsem bezďák. No ne? Ty, to je ten, co mi ukradl to auto! To moje! Šupka! To je moje! Už to pochop, ty jsi mi to ukradl! Vrať mi to! Šupko! To je to auto! Moje! Dej mi to! Dej mi to! Tak. Tylko nawet to jest moje! Já chci dělat svoji misi toho, rozvážet se pizzy. To video. Jinak, když si říkáte, proč tu není chlebice, tak je to z důvodu, že si to ten debil odinstaloval. Jak byl jste vyhozen z vozidla? Co si myslíte, že jste? To je strašné, já vylezu ven a zatím mi to auto tak rychle někdo ukradne. To jsou také čuzy, vole. Čau, vezmu ti auto. To je ten debil, co mi předtím vzal to. Doufám,
že se vám bude tenhle díl líbit. Že se zatím líbí. Vozí mi auto. Pryč! Pryč! Lagy! Dej mi tohle auto, debil. Saskia look. Čau. Jo, tady už je konečně ten skutr, ten mrtvý. To je jedno. Jdeme rozvážet. Musical zone! Nechci debilní radio. Jděte s tím k čertu, vy čertíci. Nejprve máme dát pizzu tady. Já vám ukážu, jak se to dělá. Tak, takhle. Takhle se to dělá. Už to všichni víte? Doufám, že jo. A jdeme rozvázat další pizzy. To je debil. Mě srazil čubák. Čau, ten mimina! Tak. Mám zamknuté auto, takže mi to nikdo neukradne. Vole, ten tu pizzu chce nějak daleko, ne? Já už vím, kde to je. Zamknuté auto. Motorku teda. Tak, teď čumte. Čau! Ale já si myslím, že už to tady ukončím. Takže pokud se vám toto GTA líbilo a chcete další, tak dejte like, odběr a já se budu těšit a zatím čau. Budu se těšit.